A teď jsme si tady ukázali tři příběhy. První příběh byl o červené karkulce, ten byl pohádkový. Pak to byly dva příběhy, které byly reálné, které se nám tady obtisknou. Ale ono ukazovat si všechny příběhy v reálu není úplně praktické, ono to prostě nejde. Tak proto jsme se dohodli a rozhodli, že si ty příběhy zkusíme pouštět na webovém rozhraní, aby si každý člověk, který bude chtít, mohl vstoupit do toho, na tu webovou adresu vzdělávání a práce. A já bych vás teď poprosil o puštění té druhé prezentace a aby si každý mohl ten svůj příběh, který chce zažít, zkusit projet na nečisto. A když jsme se domlouvali s kolegy, kdože by měl odprezentovat tady ten příběh, kterému říkáme Cesta k lepší práci, který najdete na webových stránkách www.vzdělávaniapráce.cz, tak poměrně jednomyslně padla, a nevím, jestli to bylo z toho důvodu, že on u toho nebyl, tak možná všichni chtěli, aby to hlavně nedělali oni. Ale jednomyslně padla volba na Roberta Staroviče, který s námi před dvěma lety právě tenhle projekt nastavoval. Dá se říct, že takovým jeho duchovním otcem. A jediné, co se mu nepovedlo, je to, že on trval na tom, že to CZ má být jako na jiných řádkách. A my jsme říkali, ne, to by bylo dobrý, kdyby to bylo dohromady. A on říkal, že to má být takhle zvlášť. Tak jsme mu dali za pravdu, ale nemyslíme si, že to bylo úplně dobrý nápad. Roberte, uznáváš, že s tím CZ jsme měli pravdu? Ne. Já mám tu čest vám představovat webové rozhraní vzdělávání a práce. Jak jste všichni pochopili, je to spíš takový aktem s tím, že mi vysvětlili, že když už se mi do toho takhle jako narval, tak ať si to tady pěkně vyližou. My jsme se domluvili, že budeme tady proklikávat web a nebudu se snažit vám vysvětlovat, co tam máte mačkat, protože všichni počítač prostě používáte. A budeme věřit, že pokud vás to bude zajímat, vás, pokud jste se už na ten web nedívali, tak to určitě uděláte, když se vrátíte domů. S dnešním datem a životem toho webu se spojila vlastně taková důležitá věc, že se dostal do své vyšší vývojové verze s dodavatelem OK systémem, jsme si to ověřovali, že to opravdu vlastně dobré chodí. Takže důvod podívat se na něj máte i ti, co si myslíte, že už ho znáte, protože se změnil. A ten web má za cíl v podstatě doprovázet tyto příběhy, možná nekonkrétně ten o karkulce, ale tyto opravdické. Má za cíl pomáhat tomu, aby takové trestné příběhy vznikaly, aby vznikaly snadněji a rychleji, aby se mohly týkat tisíc lidí. Takže vás poprosím, když ta prezentace skončí, aspoň tu adresu si napsat, určitě se na to podívat a určitě si budeme velice cenit, pokud nám napíše, že nějakou zpětnou vazbu, nějaké vaše postřehy k tomu, jak to funguje. Pokud vám přijde, že ta prezentace je podobná Libereckému obrázku, tak to je ono. Já tam dám prezentaci, já jsem, to jsou ty stránky, to jsou ty stránky. To jsou ty stránky. Tak. Teď to není domovská stránka, je to právě jenom ukázka toho, co se tam nejvíc změnilo. Objevily se tam kvalifikace a objevily se tam ty standardy. To znamená, pro zájemce informace, pokud chci získat takovou kvalifikaci, tak toto musím umět.
Červenou jsem tam zakroužkoval pro zvítání, které tam na webu přímo najdete, že v té kvalifikaci mám ten web, ukazuje taky, kolik té kvalifikaci tam má kurzů a kolik tam má zkoušejících. To znamená, že v této výborové verzi, která není poslední, jsme se dostali do stádia, že původně vlastně odděleně žijící světy zkoušejících, světy vzdělávačů a svět kvalifikací je pro zájemce už propojen. Jak jsem řekl, nebudeme si proklikávat celý web, toto je to nejdůležitější teď, co je ta změna. Doufám, že se na to podíváte sami. A mým cílem teď je spíš vás vtáhnout trochu do toho, jaký vlastně to všechno má smysl, jakou ten web má vizi. Vycházíme z toho, že teď tady v místnosti v podstatě sedíte všichni ti, kteří jste víceméně součástí takové té cesty. Té cesty k lepší práci pro lidi, kterých je do zaměstnání, pro zaměstnavatele, kteří si hledají správné lidi. Čísla jsem obsal ze statistiky, jsem PSV. Doufám, že tím nikoho nenaštvu, že jsem zrovna takovýto obrázek našel v té současné cestě práce. Už někoho tak rozčiluje, že telefonuje. Tato cesta obsahuje ty standardní komponenty. Jo? Je to stereotypně prostě zobrazené. Pokud o práci přijdu, prohlížím si pracovní servy, inzeráty, dostanu se na nějaké pohovory, do úřad práce a podle odhadu z výzkumu provedených v České republice jsem se dopátral čísla, že zhruba 56% těch uchazečů v tom snaze najít novou práci zjistí, že jejich kvalifikace nezodpovídá. Důležité je v té současné cestě, že jak pracovní servery, inzeráty, pohovory, všechno to funguje na krátké tratě. To znamená, takovýto příběh, to mi asi dáte za pravdu, všechny ty příběhy opravdové, které jsme tady viděli, se neodehrávaly tak, že byl vypsaný nějaký inzerát, na který se muselo reagovat do 30 dnů, a toto všechno by se do těch 30 dnů nedalo stihnout. Takže ta největší odlišnost, na které vlastně staví web vzdělávání a práce, spočívá v tom, že se hraje s procesy, které trvají delší dobu. Ta vize je stála na takovém ideálu, jak vize má být idealistická, že uchazeči se budou zajímat o to, co umí, co by mohli dělat, že zjistí, čím by chtěli být, že tou motivací k tomu, aby si získali kvalifikace, nebude až to, že přijdou o práci, že pochopí význam toho, co jim přinese být v kontaktu s tou profesní komunitou, že si budou kvalifikace doplňovat, získávat aktuální informace z oboru, že do toho patří vzdělávání, kontakt s poradci, třeba i sdílení referencí s ostatními uživateli webu. A že vlastně tím nejdůležitějším rozdílem proti těm stávajícím webům bude, že všichni tyto partneři, které za těmi body můžete vidět, na sebe navzájem uvidí. To znamená, umožní jim to nacházet se a umožní jim to vytvářet takovéto příběhy. Tady jsem tak zjednodušil obrázek, který jsme si na nulovou nakreslili už hodněkrát. On mě pochválil, že jsem použil tu fabriku, kterou vždycky kreslí na flip. Tak kdybyste se někde viděli tu fabriku, tak já jsem to naučil na základní škole, protože na hodinách kreslení já jsem skládal na stůl kreslil nic jiného. Takže ten obrázek v zásadě hlavně opakuje tu základní osu. Ta ideální cesta samozřejmě vede tak, že člověk, který chce najít práci, si najde zaměstnavatele a je v práci. No, to by bylo takové hezké. Ta
delší cesta na dlouhou dráhu, to znamená, pokud to není tak snadné, že jeho kvalifikace odpovídá hned a zkušenost tomu, co teda zaměstnatel, tak musí udělat ještě něco jiného. Do toho procesu vstupují proto instituce vzdělávací, zkoušky, kvalifikační, nějaké další informace, které mu k tomu mohou pomoct a poradci. Ten web v podstatě pracuje s touto vizí, jsou tam i připsané datumy, vlastně to jsou ty výhledové datumy, podle kterých ty jednotlivé bloky oživujeme. Ideál je, jak to tam vidíte na konci, že v podstatě na konci roku 2012 by ten web měl umět propojovat zaměstnavatele, autorizované osoby, vzdělávače a jednotlivce tak, aby pomáhal vzniku takovýchto individuálních cest k lepší práci. Takže shrnu jenom ty odlišnosti. Vzdělávání a práce na úrovni vize pracuje s cíly, které jsou na dlouhé tratě. Nabízíme lepší práci, nabízíme cestu k lepší práci. Propojujeme doposud odděleně fungující komponenty druhu práce. To znamená, nejsme jenom pro vzdělávání, jenom pro poradenství, jenom pro kvalifikační zkoušky, jsme pro všechny dohromady, tak, aby mohly ty unikátní kombinace, jak jsme viděli na těch příbězích, které vznikají. Pro jednotlivce chceme být cestou k lepší práci. Pro vzdělávací instituce, pane reprezentantů tady v místnosti určitě je, chceme být zdrojem pro účastníky kurzu. Pro autorizované osoby zdrojem zájemců o přezkoušení. Pro zaměstnavatele zdrojem talentů, které můžou získat odpovídající kvalifikaci. A pro existující projekty trhu práce doufám, že budeme dobrým partnerem, protože se nesnažíme zabrat funkce, které už existují. To znamená, nesnažíme se konkurovat stávajícím webům, snažíme se s nimi naopak propojovat a vytvářet pro jednotlivce prostředí, které neznamená, že musí procházet z toho webu, chceme jim dát to jedno místo, kde uvidí na všechno. Děkuji za vaši pozornost a připomenu ty prostředí příspěvky.